O první jarní pátek se do sportovní haly na Cukrovaru sjeli strážníci městských policií z Kralup a okolí. Tentokrát ale nešlo o žádný zásah ani jinou služební akci. Strážníci si ve svém volnu přijeli zasportovat a pobavit se se svými kolegy. Myšlenka na uspořádání turnaje v nohejbalu vznikla v roce 2003 z iniciativy Kralupské městské policie, která chtěla nějakým způsobem vyjádřit své poděkování kolegům z okolí za významnou pomoc při povodních. A protože si turnaj získal mezi policisty oblibu, rozhodli se ho za rok zopakovat. Letos už proběhl čtvrtý ročník turnaje v nohejbalu s účastí 10 družstev. Kromě týmů městských policií se do soutěže přihlašují i další družstva, která si chtějí zahrát nohejbal. Městskou policii Kralupy reprezentovalo družstvo mladších strážníků a také Stará garda, což jsou strážníci starší 40 let. Stará garda poprvé nastoupila do soutěže jen z nutnosti kvůli absenci jednoho družstva, které se nemohlo turnaje zúčastnit. Ukázalo se ale, že je to velmi dobře sehraný tým, který nakonec v turnaji zvítězil. V dalších ročnících si Stará kralupská garda svoji prestiž upevnila, když získala druhé a třetí místo. Kromě kralupských strážníků městské policie nastoupilo do turnaje v nohejbalu družstvo městské policie Kladno, Mělník, Brandýs, Neratovice, dále hasičský záchranný sbor Kralupy, tým městského úřadu Kralupy s místostarostou Františkem Kilarem, spolek invalidů Kralupy a policie České republiky. Družstva mohla být pětičlenná, i když ve hře byli pouze tři hráči, další mohli podle potřeby střídat. Hrálo se na dva sety do 10 bodů, při stavu 1-1 na sety se hrál třetí set. Družstva byla rozlosována do dvou skupin, ve kterých hrál každý s každým. Ukázalo se, že název Spolek invalidů byl jen zástěrkou pro velmi dobré sehrané nohejbalisty, kteří se probojovali do finále. O vítězství v turnaji bojovali se Starou gardou městské policie Kralupy. Po napínavé, vyrovnané hře nakonec těsně zvítězil spolek invalidů ve třetím setu poměrem 15-14 nad Starou gardou městské policie. A jaké bylo konečné pořadí dalších týmů? Na 9. místě skončila městská policie Neratovice. 8. byl tým hasičského záchranného sboru Kralupy. 7. místo obsadila městská policie Brandýs. 6. místo městská policie Kladno. Městská policie Mělník si vybojovala 5. místo. Na 4. místě stanula městská policie Kralupy. Družstvo městského úřadu Kralupy s místostarostou Františkem Kilarem si vybojovalo 3. místo v turnaji. Stříbrnou příčku obsadila již zmiňovaná Stará garda městské policie Kralupy a vítězství v turnaji, jak už jsme předeslali, získal spolek Durlína a Havrdy. Ale také lahev sektu a krásný mandlový nohejbalový míč.